Sniper. Za sniper se tu. Vogel. Dobré. Dobrý. Žimanka od Piroka. Valení po 10 kusech. Dobré, konec. Díky, já si tež vezmu jednu, jo? No, dobré. Mám. Na mamba. Na mamba? Jo. Stop.
panu Svítkovi a paní Svítkovi. Děti budou hodní. To jsme jim mohli hodit přímo do okna něco. Dělo bude. Neboj hnusná, Zuzanko. Dymovníci, vole. Takže asi půjdeme na raketky. Tak mi to aspoň drž. Co to je? Fontana. Mi to vybuchne v ruce.